Od začátku dubna probíhá ve městě blokové čištění místních komunikací a chodníků. Pracovníci technických služeb napnuli veškeré síly k důkladnému vyčištění ulic a chodníků od prachu a dalších nečistot. Bohužel i přesto, že jsou všechny čištěné úseky předem označeny dopravními značkami s informačními tabulemi, stále se najdou řidiči, kteří nevhodným parkováním brání kvalitnímu zametení ulic. Několik špatně zaparkovaných vozů jsme našli i v Čechově ulici. Prosíme proto všechny řidiče, aby věnovali zvýšenou pozornost informativním cedulím a neparkovali tam, kde probíhá úklid. Připomeňme si při této příležitosti, že polétavý prach je velmi nebezpečnou škodlivinou pro naše zdraví. Středně velké prachové částice se usazují v našich plicích a nabalují na sebe karcinogenní látky. Vznikají pak respirační onemocnění, alergie, dochází k poškozování imunitního systému a může vzniknout i vážné onemocnění. Prach, který zůstane na ulicích, se neustále víří a my ho dýcháme. Umožněte tedy důkladné vyčištění komunikací nejen kvůli hezkému vzhledu a příjemnějšímu pohybu v našich ulicích, ale především kvůli našemu zdraví.